Backroom I am dancing. Rytmus dance, dance fitness club. Gratulujeme. Tak a teď se budou rozdávat medaile. Tak vy ostatní i z této kategorie. Ostatní z této kategorie ještě zůstávají, pak na závěr dostanete pamětní listy za účast. Maskoti mají velké rukavice, tak s tím se to špatně dává. Já jenom připomenu všem divákům, ale samozřejmě i soutěžícím, že před halou vstupu se prodávají trdelníky, takže kdo by chtěl doma chuť něco sladkého nakousnout, tak se můžete koupit. Taky tam máme stánek z bubble tea, tam si můžete koupit buď výborný sladký nápoj, které mají rádi hlavně děti, ale taky kávu nebo čaj. Možná čaj tam nemají, nevím přesně, tak to si taky můžete zakoupit. No a taky do dětí a mládeže Astra prodává placky Tenser Cupu s novým logem Tenser Cup, takže klidně zase u všech vstupů, kde si diváci kupují lístky, takže taky rozhodně toho využijte a můžete si zakoupit. Tak a ještě poslední 2 medaile. No je vás hodně, je vás hodně. Tak a poslední. Tak prosím ještě jednou o potlesk. Děkujeme, můžete se zařadit. A my pokračujeme dál. Jdeme na kategorii, kde byly pouze 3 choreografie. 3. místo